edukace dyslexie s pomocí eye trackingu vlastně dostala tady do toho našeho prostoru konferenčního. Je to určitě téma, které, pokud jste byli od rána na konferenci, tak rezonuje s tím, co jsme dnes řešili. Řešili jsme společné vzdělávání, možnosti knihoven ve vztahu k dětem nadaným, dětem, které mají třeba jiné specifické potřeby, především třeba autistické děti a tak dále. Čili ta problematika místa knihovny jako prostředí, v němž se dá pomoci rozvinout potenciál každého dítěte bez ohledu na jeho jinakost, je něco, co si myslím, že knihovny teď vnímají jako velmi důležité, vnímají to tak i v předchozím období, ale zase v kontextu toho, jak nám teďka běží ty nové revize rámcových vzdělávacích programů, tak ten akcent toho propojování těch světů bude ještě větší. A protože na naší fakultě, na našem pracovišti se rozvíjí velmi zajímavý projekt, zaměřený právě na možnosti vytvoření nějakého vzdělávacího nástroje, můžu-li to říci, aplikace, která by mohla pomoci dětem v aplikaci, v případě, že jsou to děti dyslektické, tak nám připadalo velmi dobré tady tento projekt představit a vlastně si třeba i popovídat, rozdiskutovat si možnosti, které tady pro ten projekt můžou nastat v prostředí veřejných knihoven. Do jaké míry je vlastně to, že knihovník nebo jeho nějaký partner z nějakého vzdělávacího zařízení, speciální pedagog, který je blízko něho, tak do jaké míry je tady tohleto, tenhle ten tandem třeba, nebo tady to prostředí vlastně vstřícné nasazení takového nástroje knihovně a jaké podmínky jsou třeba pro to v současné době, jaké bariéry, jaké limity a co by se s tím vším dalo dělat. Takže opírám tady toto téma a předávám slovo panu docentu Šašinkovi a asi paní kolegyni, paní magistře Dostálové. Já moc děkuji, Pavlině, za úvodní slovo a za vlastně uvedení do toho tématu. A já bych teda vlastně jenom na začátek popsal poměrně krátce to téma našeho projektu a vlastně ten východní kontext. A následně bych potom v další fázi předal slovo kolegyni Nikole Dostálové a ve finální části tohoto workshopu budete mít možnost vlastně si vyzkoušet na, tak si říkají, z vlastní oči i náš aktuální prototyp toho systému, který aktuálně vlastně vyvíjíme pro téma toho jakoby vzdělávání, bore edukace, dyslexie a rozvoje čtenářské dovednosti. To fungovat těpťátku. Já takhle hodku. Už to nebude. Tak, tento projekt vlastně vzniká v rámci aplikovaného výzkumu. Je to podpořeno projektem TACHERA, SIGMA. A celým jménem se, jako název se jmenuje Reedukace dyslexie a rozvoj čtenářských dovedností s využitím eye trackingu. A na začátku bych chtěl vlastně zdůraznit jeden aspekt, a to, že toto téma je silně interdisciplinární. To je i důvod, proč vlastně i v tomto projektu je zapojeno několik katedér, konkrétně vlastně my jako PISK, potom je tady katedra psychologie na FSSO, prezentována vlastně spoluřešitelem kolegou Centem Ježkem a Ústav pedagogických věd, kde vlastně spoluřešitelka Nikola Stálová. Kromě těchto katedr, tak i ten projekt vlastně zahrnuje spoustu různých odborností, počínaje vlastně jako psychologii, lidmi, kteří dělají vzdělávání, vyloženě jako takový edukátory, až po samozřejmě, protože vidíme technologické řešení, tak po vlastně kolegyni Míšu Vachtěchovskou, která řeší tu softwarovou implementaci. Zásadní otázka, vlastně, co je to eye tracking a proč vlastně pro toto používáme eye tracking, proč to nejde dělat jinak. Tak například, vlastně, co je to eye tracking, nevím, jaké s tím máte zkušenosti, nebo když jste se s tím potkali. Eye tracking je zařízení, zjednodušeně řečeno, které si postavíte před monitor a ono vám to trackuje, zaznamenává pohyb polohu vašeho oka a může to být, může tento zařízení v různé formy, v nějakých klasických screenů, displejů,
až k nějakým větším zařízením, kde jste schopni v tomto okamžiku pracovat i s malými notebooky, potažmo i tablety. No, takže vlastně ta variabilita těch zařízení je už jako, nebo ta škála je velmi široká a to znamená i to uplatnění. Tady mám takovou ukázku, jak vypadá vlastně vykreslení toho pohledu. Můžete vidět tu tečku pohybující se v tom. Ten architekt vám ukazuje, kam se to oko v nějakém čase okamžiku zaměřuje. No a samozřejmě architekt se používá v různých kontextech, mimo jiné právě i pro výzkum čtení. Tady vidíte nějakou ukázku, nevím, jestli to je šerší, nebo jaký to je zvyklé na podkladě, trajektory toho oka. Vlastně, když čtete, tak je to sekvence fixací a přeskoků, tak to vypadá jako standardní záznam. A tracking se používá samozřejmě i v jiných kontextech, například v komerci. Pokud chcete třeba zjistit, jak je efektivní vaše reklama, to je velice takový jako profáklý experiment, tak to je třeba reklama na prýnky, tak děláte nějaký billboard, nějaký plakát a vlastně cílem toho té kampaně je, aby si ten zákazník zapamatoval, nebo jakoby, aby získal tu informaci o tom produktu. No. A typicky používáte něco jako hezkého, milého, co vám přitáhne pozornost. A zároveň teda chcete, abyste si zapamatovali ten produkt. No. Takhle vypadá nějak ta první fáze toho trackování, toho, nebo ten záznam toho pohledu. A vidíte, že ten člověk, který to četl, tak se přišel nějaký nadpis, zaměřil se na tu listinnou tvářičku a pak to nějak skončilo. Takhle vypadá třeba jedna z možností analýzy těch eye-tracking dat a takzvané heat mapy. A tady vidíte vlastně tu červenou část, to jádro, kam ti lidé nejvíc fixují, kam zaměřují tu pozornost. Jako na jednu stranu to super, že jste získali pozornost toho jako pozorovatele, že kouká na ten plakát. Ale víc než na to dítě, byste chtěli, aby koukali na tu vaši plínku. Jak to udělat? Jo? Tak třeba redesignem toho plakátku. A tady funguje krásně ten efekt, že vysledujete vlastně pohled toho dítěte. Jo? Tak v tom okamžiku vidíte, fixujete dítě, tváříčku, roztomilost a zároveň získáváte tu informaci. Tak to je třeba taková ukázka z praxe, jak se používá eye tracking ve výzkumu. Jedna další velká oblast, a to už vlastně směřuje i více k našemu užití, je využití eye trackingu jako nástroje, kterým můžete ovládat aplikace. Vlastně to uživatelské rozhraní třeba pro lidi, kteří pro kvadraplegiky nebo lidi, kteří obecně nemůžou hýbat rukama nebo mají další omezení. A třeba to je konkrétní osoba, fyzice, který po tom, co onemocněl, tak se naučil ovládat aplikaci, která mu byla udělána ne na míru, ale pro tyto účely. A to jsou třeba obrázky, které on maloval očima. Takže vlastně ten nástroj, pokud je to vhodně připravený, tak má velký potenciál. A pokud zvládnete malovat očima, tak to směřujeme vlastně už k tomu našemu tématu, kdy říkáme, můžeme použít ten nástroj pro to, abychom rozvíjeli čtenářské dovednosti. Tak to je ten důvod, proč eye tracking. Jak to celé začalo? Začalo to cestou do Berlína, když jsem ještě před nějakými 15 lety oslovil kolegu doktora Tama na té univerzitě Berlín, kde jsme vlastně v té době začali nějakým způsobem fotit. Abych kolegu ji poslal. Kdy vlastně, protože to zařízení tady jako nebylo obvyklé, a já jsem oslovil, on mě přijal a v té době jsme tam začali tu spolupráci dlouhodobou a plodnou. A začali jsme tam přijít nějaké ty studijní věci v té době, kdy jsem byl ještě student. Následně jako jsme navázali projektem Postdoc 2, kdy jsme vlastně od kolegy zapůjčili první eye tracker vůbec na fakultu, takže vlastně to před nějakými cirka 10 lety, tak to začalo běžet první studie. O něco později fakulta získala peníze právě na rekonstrukci této části a my jsme v rámci těchto zdrojů s kolegy z religionistiky, ústavu pedagogických věd, anglistiky vybudovali vlastně první tuto laboratoř a já jsem byl zodpovědný právě za tu sekci eye trackingu a dovolím si říct, že
Naše pracoviště, jako myslím, Kurzovská fakulta, má nejvíce, nejlépe vybavenou laboratoř minimálně v kontextu České republiky nebo středoevropského prostoru. V okamžiku, když máme ty hardware a nástroje, tak se mohl začít skutečně ten výzkum, vývoj, výuka na těchto tématech. A to je zase ta součástí té cesty, že v tu dobu mě oslovila Nikol, která tenkrát pracovala nebo studovala ještě na lékařské fakultě, studovala optometrii a měla zájem využívat vlastně ten eye tracking pro své vlastní téma, tam to na lékařské nebyl, a tím pádem vlastně začala ta spolupráce na této úrovni. Následně jsme pojali nápad na projekt, který byl zaměřený právě na využívání eye trackingu při diagnostice dyslexie. To byla jedna z těch vlastně původních iniciovaných myšlenek. Zároveň se vracím vlastně na začátek toho té celé cesty, protože to téma diagnostiky dyslexie, tak to zpracovával kolega tam, měli na to dokonce nějakou společnost, která to dělala, ale vlastně ten projekt nám pomohl nějakým způsobem konceptualizovat a nastavit. Ten projekt jsme získali a máme z toho velice silné výsledky. O tom řekne více Nikol. Už v době, kdy ten projekt běžel zaměřený na diagnostiku dyslexie, tak jsme ale přemýšleli nad tím, jakým způsobem to využívat více třeba interaktivně. A jedna z těch diplomek, která vznikla pod mým vedením, tak byla vlastně zaměřena na možnost využívání eye trackingu jako pro čtení interaktivní. To třeba vypadalo konkrétním způsobem, že kolegyně studentka udělala komiks, na to se udělali vlastně nějaký interaktivní prvky a v okamžiku, kdy třeba se ten student nebo ta osoba podívala na oblast, kde je třeba činel, tak v okamžiku tam zazněl jako vybouchnutí toho činu, ten zvuk. Takže vlastně takové jako multimediální čtení, interaktivní čtení, kde jsme vlastně zkoušeli ten koncept toho, jak to může fungovat, jak to může vypadat vlastně v tomto ohledu kontextu komiksu. No a tento první krok byl zároveň vlastně takový jako test nebo vyřevání možností na to, abychom navázali nebo abychom připravili další projekt, který teďka vám budeme blíže představovat, a tento projekt je zaměřený na reedukaci dyslexie. To znamená, v okamžiku, když máme diagnostikovanou dyslexii, víme, že někdo má ty problémy, tak to nestačí a chceme mít nástroj, který těm lidem pomůže vlastně ten jejich jako deficit nějakým způsobem lépe nebo rychleji nebo efektivněji kompenzovat. Jaké je naše vize? To, co chceme prioritně, je, aby to řešení, které tady vzniká, bylo dostupné co nejširší populaci. Jedna z těch limitů současné vlastně péče v pedagogicko-psychologických poradnách je to, že ta kapacita těch jako odborníků je limitovaná. To znamená, že my jsme schopni, nebo jsme schopni ještě diagnostikovat, ale už méně je kapacity na tu samotnou reedukaci. A tady vlastně vzniká ten potenciál pro spolupráci s knihovnami. Protože chápeme knihovny jako hustou síť, jako jaký potenciální hotspoty, kde jednak by mohlo to řešení být v té iniciační fázi jako otestováno, implementováno, jestli to funguje, a potom samozřejmě, jakoby v okamžiku, když ten produkt nebo to řešení bude hotové, tak by tam mohlo být nasazováno. To znamená, že knihovny by mohly fungovat jako místa, kam by ty děti mohly chodit a hrát si a číst a zkoušet si ty úkoly. To je to, co je teď. Samozřejmě do budoucna je úvaha to rozšiřovat, hledat navazující projekty, aby to mohlo fungovat v nějakém širším rámci. To je za mě teďka všechno. Poprosím Nikol, aby se ujala slova a zaměřila už na ty konkrétní témata, projekty nebo výstupy. Dobře, já teda moc děkuju za úvod a za předání slova. A jenom se teda ještě ve stručnosti jednou představím. Já se teda jmenuji Šlou Stálová, jsem doktorskou studentkou na Ústavu pedagogických věd a vlastně v rámci své disertační práce a tak vlastně jako celkově toho, řekněme, svého jako výzkumného závěru, tak se poměrně intenzivně věnuju právě výzkumu čtení, kontextu teda dyslexie a očních pohybů během nebo vlastně u těch dyslektických čtenářů. No a
Co je vlastně náplní toho dnešního workshopu? Úplně na úvod bychom si vlastně jenom tak jako stručně popsali, proč se vlastně věnovat reedukaci dyslexie, protože ono už to bylo do určitý míry teda stíněno, ale přece jenom, jo, abychom se to trošičku ujasnili, aby to bylo přesnější, tak si vlastně teda představíme, proč vlastně reedukace a proč vlastně reedukace dyslexie. Jo? Potom si něco málo povíme k hlavním cílům našeho projektu DevLex. Popíšu, protože vlastně v rámci toho našeho projektu běží v podstatě paralelně dvě takové linky. Ta první linka je vlastně vytvoření baterie reedukačních úloh, jo, a potom vlastně ta druhá linka je, řekněme, taková jako technologická, kdy se vlastně snažíme vytvořit to, řekněme, softwarové udělátko, které bude vlastně zprostředkovávat tu reedukační baterii a bude vlastně fungovat na základě očního pohledu. No, potom si ještě pohovoříme krátce o implementaci toho systému do praxe, byť už to bylo zase nastíněno vlastně v tom úvodu. No a pak se pustíme do něčeho jako velice, velice zajímavého, co vás určitě natchne a bude bavit, a to je praktická ukázka dosavadních výsledků. No a potom vlastně pro nás asi to nejklíčovější bude vlastně otevření diskuze, jo, protože nás by vlastně hrozně zajímal váš pohled na věc, co je možné a co je třeba nemožné právě v jo, takže to budeme potom velmi, velmi vděční, když se nám tady podaří otevřít nějakou diskuzi k tomu. Tak, proč se vlastně věnovat reedukaci dyslexie? Jak už vlastně bylo nastíněno Čeňkem, my jsme vlastně předtím, než jsme se pustili tady do toho projektu, který se týká právě té reedukace, tak jsme se věnovali samotné diagnostice dyslexie vlastně pomocí jako mapování očních pohybů a s pomocí umělé inteligence. Jo? A my vlastně jako obecně vycházíme z toho, že současná diagnostika dyslexie v České republice probíhá nejčastěji v časovém nebo vlastně ve věku 8 až 10 let, jo, u těch dětí. Což když se vlastně jako vezmete, tak to je v podstatě třetí, čtvrtá třída a to už je jako relativně pozdě, jo, protože v tu dobu se tak nějak jako očekává, že ty děti vlastně by měly mít jako čtenářské schopnosti dostatečně vyvinuté na to, aby byly schopny vlastně se i do určitý míry nějak jako sebe vzdělávat, což je vlastně jako založeno na čtení. Jo. A v momentě, kdy vlastně v tom věku, řekněme, 8 až 10 let, pořád některé děti vlastně jako nemají tu úroveň čtenářskou až na takové úrovni, aby vlastně mohli tady toto zvládat sami, tak tam už potom nastává vlastně ten problém. Jo. A obecně vlastně velmi často ten proces vlastně funguje tak, že teda ty děti v těch školách poměrně často čtou nahlas, jo? Už čtou prostě sčítanky nějaké texty, nebo čtou třeba nějaká zadání slovních úloh a tak, jo? Takže vlastně první člověk, který si vlastně jako celém tom procesu hrozně často jako všímá toho, že něco není úplně v pořádku a něco jako není tak, jak by asi mělo být, tak je právě učitel, jo? Protože ono samozřejmě i rodiče, většina rodičů asi nějakým způsobem jako se svými dětmi doma čte, ale ti rodiče vlastně jako nemají srovnání, oni neví, jakým způsobem vlastně čtou ty vrstevníci. Ale ten učitel ve škole to právě slyší a nějakým způsobem s tím potom může jako dál pracovat. Jo? Obvykle to potom funguje tak, že ten učitel vlastně dá nějaký jako echo školskému poradenskému pracovišti, kde je teda speciální pedagog, školní psycholog a ti potom můžou udělat nějaký vlastně jako screen na té školské úrovni, jestli tam opravdu je nějaké podezření na dyslexii nebo případně nějaký další problém. Jo? A na základě toho oni vlastně potom zákonným zástupcům nebo rodičům toho dítěte předají vlastně teda informaci a doporučení na návštěvu pedagogicko-psychologické poradny, kde vlastně probíhá potom ten samotný proces diagnostiky specifických poruch učení, v tomto případě konkrétně dyslexie.
K té diagnostice se v současné době používají vlastně standardizované baterie, jo? Což je vlastně takový jako soubor testovacích úloh, které zahrnují verbální úlohy, úlohy na fonematické uvědomění, úlohy na zrakovou a sluchovou percepci, úlohy na psaní, zároveň se tam testují obecně jako kognitivní schopnosti, IQ, chování, vyjadřování těch dětí a samozřejmě se nějakým způsobem posuzují i vlastně výsledky z těch jednotlivých, z těch jednotlivých úloh, jo. A na to konto potom se vlastně stanoví ta konkrétní diagnóza, jo, která teda v našem případě je teda dyslexie, jo. No a my vlastně na základě těch zkušeností z projektu, z toho předchozího projektu, který jsme nějak operativně nazývali Dyslex, jsme vlastně jako došli k závěru, že oční pohyby jsou zcela klíčovým a objektivním parametrem, který v tuto chvíli vlastně v současné diagnostice dyslexie v pedagogicko-psychologických poradnách chybí. A naším vlastně tehdejším cílem v tom minulém projektu bylo vlastně oční pohyby nějakým způsobem vlastně zakomponovat do celého toho procesu, aby vlastně ten speciální pedagog nebo měl vlastně další data, jo, nějaká objektivní data, protože v tomto případě velmi jako záleží na tom rozpoložení toho dítěte, jo, na tom, ty testy jsou poměrně subjektivní, jo, a potom vlastně v případě, že by se do toho, že se do toho nějakým způsobem vlastně zahrnou i oční pohyby, tak k tomu dodáváme vlastně taková jako tvrdá objektivní data. Jo? Takže to bylo vlastně cílem a my vlastně v tom projektu Dyslex jsme vlastně s těmi daty a trackingovými zkoušeli pracovat tím způsobem, že jsme s pomocí kolegů z fakulty informatiky se pokusili vytvořit několik vlastně klasifikačních algoritmů, jo, vlastně na bázi umělé inteligence, pomocí kterých bychom byli vlastně jako schopni tak nějak klasifikovat a detekovat čtenáře, který teda na základě toho, jak se mu vlastně dívou oči, jestli je dyslektický, anebo jestli je naopak vlastně tam vykazuje jako, řekněme, paterny běžného čtenáře. No, ale celá ta pointa vlastně spočívá v tom, že tak dobře, my teda jsme nějakým způsobem, řekněme, obohatili diagnostiku dyslexie, ale co teď? Jo, my teda teď už jako víme, dobře, to dítě, ať už mu je 8 nebo 10 let, nebo jednokolik let, tak my prostě víme, že má dyslexii, jo. Víme třeba i to, jo, jakože v jaké oblasti to dítě má vlastně největší nedostatky, jo. Jestli má třeba problémy s nějakou jako orientací v prostoru, nebo jestli má naopak problémy spíš taky s nějakým jako fonematickým uvědoměním, jestli mu spíš jako dělá problémy ta sluchová percepce, nebo třeba spíš ta zraková percepce. Toto je vlastně všechno, toto všechno my už vlastně na základě té diagnostiky víme. No, ale tam potom vlastně nastává taková jako velká a prázdná bublina v tom, co my s těmi dětmi vlastně máme jako dál dělat. Jo, protože v současné době, jak to vlastně jako vypadá? Dobrý, ty děti vlastně jako dostanou, ano, máte prostě dyslexii, jo. Ten rodič už má teda jasno, dobrý, moje dítě má teda nějaký jako problém se čtením, ale jakým způsobem s tím vlastně jako dál naložit, jo. Což vlastně v současné době vypadá zhruba tak, že prostě existují úlohy, které jsou zaměřené na různé aspekty dyslexie. Jak jsem předtím zmiňovala, jo, jakože jsou některé děti mají nedostatky třeba jako v zrakové percepci, některé děti mají zase nějaké nedostatky v sluchové percepci, tak na to všechno už jsou prostě vytvořené jako nějaké úlohy. A těch úloh je jako poměrně dost. Ale jaká je vlastně jako forma té podpory, jo, protože v současné době to vlastně jako vypadá tak, že teda pedagogicko-psychologická poradna vlastně poskytne těm rodičům nějaká jako doporučení, jo. Můžete třeba trénovat tady tuhle úlohu, můžete trénovat tady tuhle úlohu, tuhle, jo. Ale ten trénink samotný už potom vlastně musí dělat ti rodiče, kteří velmi často jsou vlastně laici, oni neví, jak to mají dělat. A zároveň vlastně pedagogicko-psychologická poradna nemá úplně jako kapacitu časovou vlastně
tu reedukaci provádět. Jo? Takže ono to potom často zbývá právě na ty rodiče, případně teda ještě do toho nějakým způsobem jako zasahují i školská poradenská pracoviště, kde ale ta kapacita je taky taková trošku omezenější. Jo? No a jaká je teda vlastně ta forma podpory? Ono už samozřejmě jako nějaký tendence pro vytvoření nějakého jako komplexnějšího systému pro reedukaci dyslexie samozřejmě existují. Já nevím, jestli třeba znáte systém Včelka, ten je poměrně často používaný právě ve školských poradenských pracovištích, ale zase jakože obsahuje poměrně velké množství těch úloh, ale není to vlastně nic jako cíleného přímo pro potřeby toho dítěte. Je to v podstatě taková jako převedená forma z vlastně papír, tuška verze do verze elektronické, jo? Ale pořád to není vyloženě jako cílené na to dítě. No a jak jsem vlastně zmiňovala ten náš předchozí projekt, tak já jsem se vlastně během toho sběru dat poměrně teda často setkávala právě s rodiči těch dyslektických žáků, těch dyslektických čtenářů, kteří mi opravdu často, sama jsem to nečekala, ale opravdu často mi zmiňovali a přicházeli prostě na to dyslektické měření před tím, který vlastně vůbec jako nesouviselo s žádnou reedukací, tak prostě docházeli na to měření s tím, že se sebou prostě přitáhli jako spoustu papírových nějakých jako reedukačních úloh a ptali se mě, co s tím mají jako dělat, protože oni vůbec jako neví, jo. Takže na základě vlastně tady tohohle feedbacku a zároveň i feedbacku z pedagogicko-psychologické poradny jsme došli k závěru, že je vlastně v tomto poli potřeba vytvořit nějaký komplexní a automatizovaný systém, který bude vlastně co nejvíce jako cílený na potřeby toho dyslektického dítěte. Jo? Takže toto je vlastně jako taková ta hlavní linka, hlavní myšlenka toho, co nás vlastně jako k tomuto projektu vedlo. No. Jak už jsem teda zmiňovala předtím, hlavním cílem našeho projektu je vlastně teda vytvořit komplexní systém pro reedukaci dyslexie s tím, že ten systém by měl být založen na třech základních aspektech. A to je interaktivita, aby to prostě s tím dítětem nějakým způsobem jako komunikovalo, reagovalo vlastně na nějaký jako projevy toho dítěte, řekněme, na adaptivitě, což znamená, aby se ten systém tomu dítěti vlastně v průběhu nějakým způsobem přizpůsoboval, jo? Protože zase v současné době tam vlastně jako nějaký ten level, řekněme, té škálovatelnosti a adaptability, prostě možnosti přizpůsobení se tomu dítěti v tuto chvíli není nějak zvlášť výrazný. Jo? A samozřejmě v momentě, kdy ty děti prochází nějakým tím reedukačním nebo intervenčním procesem, tak samozřejmě jako dochází k nějakému posunu těch čtenářských dovedností. Jo? A my samozřejmě jako nechceme, aby vlastně ty děti pořád dokola četly slabiky ta, na, la, no, vy, mu a tak dále. Jo? My chceme, aby samozřejmě začaly od toho nejnižšího ale postupem času se dostávali k náročnějším a náročnějším věcem, abychom vlastně to dítě posunuli až jako do té úrovně, kdy bude schopno normálně, plynule a samočíst. Jo? Dalším cílem toho našeho projektu je, a to vlastně souvisí s těma třema klíčovými bodama, je vlastně vytvoření baterie reedukačních úloh právě pro dětského čtenáře s dyslexií. Jo, já tady jenom zmiňuji toho dětského čtenáře, jenom aby to jako nebylo matoucí, jo, aby z toho potom třeba nevyplynulo, jo, bude to tam pro dospělý, tady bude pro dítě. Samozřejmě nemůžeme použít tu stejnou reedukační úlohu pro dítě ve čtvrté třídě a dospělého čtenáře. Jo, tam samozřejmě musíme toto zohledňovat, takže budeme se soustředit vlastně na dětské čtenáře, protože tam vlastně ta reedukace je nejvíc potřebná, řekla bych. Jo? No, ten systém, abychom byli vlastně jako schopni splnit tyto tři body, tak vlastně budeme pro tyto účely, abychom mohli nějakým způsobem vlastně do toho komplexního systému zahrnout právě i tu interaktivitu, tak budeme využívat eye tracking, jak už vlastně na úvod představoval Čeně, jo? Tak toto bude vlastně jako hlavní využití, hlavní vlastně podpora té interaktivní složky toho systému. No a zároveň
Ty další dva prvky budou založené na kognitivním modelování. No a s tím, že my vlastně tímto projektem cílíme především na knihovny, cílíme především na rodiče a potažmo i na pedagogicko-psychologické poradny. No, já jsem tady měla slide ohledně toho, jakým způsobem můžeme zaznamenávat oční pohyby. Ono už to vlastně zaznělo na úvod. A jenom se zeptám, je to jasné? A nebo to mám ještě jenom tak jako velmi v rychlosti zopakovat? Eye-tracking, postatu, jak to funguje? V pohodě? Dobře, tak eye-tracking, byť potom hrozně ráda mluvím, tak teda přeskočíme. Jo, tady spíš jenom, abyste měli představu, jak vlastně jenom tak jako zhruba ta eye-trackingová zařízení vypadají. Ono vlastně, nevím, si teď koukat na fotky, můžete si tady jenom podívat, jestli jako na vlastní oči, jo, ale toto je jenom vlastně jako ukázka několika přístrojů, kterými vlastně disponujeme i my v laboratoři, jo. My vlastně ty oční pohyby můžeme zaznamenávat pomocí vlastně tří takových typů zařízení, mezi který patří tady remote eye tracker, nebo když se to přeloží do češtiny, ten vzdálený eye tracker, ale zní to tak jako zvláštně, takže mu říkám prostě remote. Přesně tak tento. Jo, akorát je to trošku jiný typ, ale jedná se přesně o tento přístroj. A potom můžeme využívat například eye trackingové brýle, které se ale používají primárně v terénu. Jo, ty brýle tím, že oni vlastně jako pracují na poměrně nízké snímkovací frekvenci a zároveň ta přesnost a preciznost toho přístroje není až tak vysoká, jako například tady u těchto přístrojů, řekněme, těch remote zařízení, tak se nepoužívají příliš často právě pro čtenářské výzkumy, jo, protože v kontextu vlastně těch čtenářských výzkumů nás primárně jako zajímá to, na jaká slova ten daný čtenář fixoval, jo, ideálně i třeba na jaká písmena fixoval a tak dále, což vlastně takové jako přesnosti a preciznosti s pomocí těchto přístrojů se dosahuje jako hůře, než právě s těmi stabilnějšími a výkonnějšími. No a potom vlastně posledním takovým jako přístrojem, který se vlastně jako dá použít a kterým teda taky disponujeme v laboratoři, byť spíš delší dobu není jako v provozu, ale jako máme ho v té laboratoři, tak je vlastně eye trackingová věž, která pracuje na velmi jako vysoké snímkovací frekvenci a dá se vlastně jako s její pomocí zachytit opravdu jako titěrné detaily očních pohybů. Ale na druhou stranu, jak se asi jako můžete všimnout, je to poměrně robustní zařízení a asi si jako dokážete představit, co to jako udělá třeba s 8letým jako dítětem, když mu vlastně jako nacpete hlavu do tady takového přístroje, jo, a budete třeba pít, aby půl hodiny k tomu vydržel, jo. Takže to je jenom tak jako pro představu, že většinou jakože u těch našich výzkumů, vlastně, když ty výzkumy vlastně realizujeme u dětských participantů, tak je vlastně vždy jako nutno zvážit vlastně nějakou jako ekologickou validitu. Jo, jestli vlastně jsme schopni vlastně ta data jako naměřit, byť jako se super jako kvalitním přístrojem, jo, ale jako na úkor toho, že to dítě se bude třeba pořád jako vyklánět z toho stroje. Jo. Takže pro tyto účely my většinou právě jako volíme tento kompromis. No a na druhou stranu, no, jakože já tady sice jako povídám jako o tom, že ty děti jako nejsou schopny jako vydržet tady v tomhle přístroji, jo. My jsme vlastně jako během toho našeho předchozího měření v tom předchozím projektu, tak jsme vlastně používali, já jsem se toho hrozně bála, jo. My jsme používali chinrest, jo, protože ty děcka se furt jako hejbou a tak. A no, samozřejmě jako čím více to dítě líbe, tím méně kvalitní záznam potom je, jo. Takže my jsme se vlastně potom snažili trošku jako omezit jako jejich pohyb a využívali jsme vlastně pro to měření chinrest, vlastně opěrku na bradu a čelo. A hrozně jsme se báli, že ty děcka jako nebudou mít šanci v tom vydržet, jo. Ono, když se to tak jako vezme, tak toto je vlastně jako taky taková opěrka jako na bradu a na čelo, jo, akorát teda hodně robustní. A je v tom veškerý ten obsah, ten přístroj, to je ten dnešní. Tak vlastně my jsme potom vlastně jako zjistili, že ty děcka jsou úplně nadšený, že si můžou jako do něčeho popřít hlavu a bylo to pro ně takový vlastně jako víc vzrušující, jo, protože neusínali, bylo to dobrý, děcka nespali, ale občas se to stalo, že ono asi v momentě, jako když jsme ty děti jako donutili do té opěrky, tak by se jako připadaly tak jako důležitější, že je to vlastně jako asi jako opravdu vážná jako situace, tak se občas jako do té opěrky jako nacpali úplně s takovou verbou, že jako tam pomalu třeba přepadli skoro jako dopředu, jo? Ale
samozřejmě jako žádné dítě ti nebylo ublíženo, no, ale všechno na tý pořádku. Ale ne, jako některý ty děti opravdu jako se do toho pouštěly s verbou. Jo, tak toto spíš jenom tak, jaký jsou vlastně jako možnosti z vlastně toho přístrojového hlediska, co vlastně všechno jako můžeme používat a vlastně jako v kontextu toho našeho projektu můžete vidět, co jsme se rozhodli používat, jo, a potom si to můžete i vlastně jako prakticky vyzkoušet. No, jak jsem předtím vlastně zmiňovala, že jsou vlastně v rámci toho našeho projektu dvě takové linky, které se z toho vlastně, nebo které v tom projektu vlastně paralelně běží, tak jedna z nich je právě vytvoření baterie reedukačních úloh, která bude vlastně, jejich hlavním cílem bude rozvoj celkových čtenářských dovedností. Dobře, v pohodě. Jsme to jenom my, nebo je to online ještě? Není, tak jsme to jenom my, dobře. Znamená, že zhruba polovina osazenstva už to vlastně jednou slyšela. Ale to nebude, já vám to musela řeknu, jo? Já jsem se na tenhle workshop přihlásila právě kvůli tomu. Dobře, jedu dál. Takže, jak jsem říkala, vlastně v rámci toho projektu jsou vlastně paralelně běží dvě takové linky s tím, že jedna z těch dvou linek je vlastně vytvoření baterie reedukačních úloh, jejíž hlavním cílem je vlastně rozvoj celkových čtenářských dovedností u toho dyslektického dítěte. No a jak vlastně jako na ten celkový rozvoj cílit, jo? Ono, to je jako poměrně jako zavrhlitá otázka, protože tím, že vlastně jako těch reedukačních úloh je vlastně obrovské množství, tak bylo poměrně jako náročné udělat v tom nějakou jako linku, nějakým způsobem to uchopit. A my jsme vlastně tady na tom spolupracovali ještě vlastně s paní magistrou Bednářovou, která je vlastně jako expertkou v kontextu reedukace dyslexie tady v České republice. A došli jsme k závěru, že tam vytvoříme takové jako čtyři základní stupně, které zároveň budou vytvářet takovou jako jednu komplexní linku, která povede potom ve finále až jako do toho řekněme jako precizního plynulého čtení. Jo? S tím, že úplně vlastně jako na ten úvod by každý dítě mělo nějakým způsobem podstoupit úplně vlastně jako takový ty základy toho čtení, což je vlastně jako zjistit, jakým způsobem vlastně jako probíhá to zrakové vnímání toho dítěte. Jestli to dítě je vlastně jako schopno nějakým způsobem dekodovat, jestli je vůbec jako schopno rozpoznat jednotlivá písmena. A písmena to jsou jako další ledlo. Jo? Jestli je vlastně jako schopno rozpoznat rozdíly v nějakých tvarech. Jo? V momentě, to potom souvisí s tou zrakovou diferenciací. Jo? Můžete si to představit třeba tak, že bude mít třeba to dítě řádek úplně tomu jako elementární, no v tom baselineu, bude mít třeba řádek, na kterém bude jahoda, třešeň, jablko, banán, třešeň, jahoda, jo? A hlavním cílem toho dítěte bude zakroužkuj všechny jahody, aby bylo schopno se jako naučit rozpoznávat ty základní tvary, jo? Ty rozdíly v tom a zároveň vlastně i s tou semantickou rovinou, kterou vlastně ten obrázek jako má. No. Ale potom vlastně jako ty další úrovni by se dalo potom přejít k tomu, že už tam budou spíš takové jako dítěrnější jako rozdíly v těch jednotlivých tvarech. Další úrovni už by se potom přešlo vlastně k těm jako verbálním podnětům. Už tam budou prostě jednotlivá písmena, slabiky, slova a tak dále, jo? Postupně by se prostě upevňovalo fonematické uvědomění, to znamená sluchová analýza a syntéza, jo? To, jestli ty děti jsou vlastně jako schopny si propojit prostě grafem, jo, tu grafickou podobu toho slova s fonémem, což je vlastně ta zvuková složka toho slova nebo písmena, jo? Takže aby došlo vlastně tady k tomu upevnění. No a v momentě, kdy vlastně jako to dítě nějakým způsobem vlastně dokáže ovládnout i tuto úroveň, tak už se vlastně můžeme potom pustit do samotného jako
tréninku plynulosti toho čtení, jo? Což vlastně tady mám napsané, že upevňování plynulého čtení. A na to konto my jsme jenom tak, jakože abychom si vlastně jako otestovali vlastně i tu tvorbu těch úloh, tak jsme vlastně pracovali s úlohou, která se vlastně pro reedukaci dyslexie jak v České republice, tak i v zahraničním kontextu používá poměrně často, a to je takzvané paired reading, neboli dublované čtení, jo? Které vlastně jako funguje na tom základním principu, že vlastně dítě si vybere nějaký text, nebo je teda nějaký text určen. Kdy to dítě si ten text vybere, tak je to samozřejmě plus bod, protože je víc motivovaný ten text číst, jo, ale dá se to vlastně jako dělat i tak, že ten text jako vybere někdo jiný. No a funguje to vlastně jako na principu takového jako společného čtení. Jo. Tam jsou potom ty metody ještě tak jako trošku jako rozlišené takovými jako titěrnostmi, jestli třeba jestli vlastně to dítě a ten dospělý čtenář, jestli čtou prostě zároveň, nebo jestli prvně čte dospělý čtenář a to dítě potom následuje a tak dále. Jo. Každopádně my jsme teda využili tady této úlohy a snažili jsme se, jo, já tady mám vlastně jako popsanou. Tak ještě jedno, já jsem neviděla, že to tady mám ještě tak jako detailně popsaný, jo. Obecně jako to dublované čtení, tak jak jsem ho vlastně jako teďka popsala, tak obecně jako slouží k upevnění a ke zlepšování čtenářské umělosti, ale je tady teda potřeba, aby už to dítě mělo vlastně zvládnuté to dekodování, jo. Aby zvládlo zároveň pracovat se sluchovou analýzou a syntézou, aby prostě dokázalo už nějakým způsobem jako správně číst, jo? Vlastně ta úloha je docela důležitá i z toho důvodu, že vlastně tím, že tam ten dospělý čtenář předčítá a dítě to čtení následuje, tak tam jsou jak ty zrakové vstupy, to znamená, že to dítě sleduje ten text, tak i ty vstupy sluchové, to dítě slyší, jak to má znít. A dochází vlastně k tomu lepšímu jako propojování mezi těmito jako dvěma, řekněme, drahami, jo? No, potom jako v těch dalších úrovních, jo, jakože ona tady u té úlohy je jako výhoda v tom, že ta úloha je jako velmi dobře škálovatelná, jo, že se dá jako začít od třeba jednodušších textů a nějakého způsobu čtení až po vlastně ten jako vyšší level, kdy vlastně z toho kolaborativního čtení, kdy vlastně dospělý čtenář předčítá, dítě následuje, tak potom může dojít i vlastně k samostatnému čtení, kdy potom ten dospělý čtenář už má vlastně jako tu roli takového jako dozorce, jenom prostě kontroluje to, jestli to dítě čte opravdu správně, ale jinak jako to dítě už čte potom samo. Jo, a to už je potom vlastně takový jako ten ideální bod, kam bychom se chtěli dostat, jo. No a další jako výhodou vlastně té úlohy, tak je vlastně jako nějaké upevnění té plynulosti, jo. My prostě jako nechceme, aby ty děcka četly jako roboti. A jakože ti dyslektici opravdu jako roboti čtou, někteří samozřejmě čtou jako velmi hezky, ale občas se mi tam opravdu jako stávalo, jo, že ty děti vůbec jakože nějakou jako intonaci ve větách vůbec jako neřešily. Jo, takže toto by taky jako nějakým způsobem ta úloha měla řešit. Samozřejmě jako tomu dítěti se potom bude vlastně jako zvyšovat jako motivace, nějaká jako sebedůvěra v tom čtení, jo, protože vlastně tím, že ještě když se prostě jako bavíme o těch čtvrťácích, tak oni opravdu mají jako strach číst, jo. Oni zase jako neříkám jako všichni, ale často jsem se jako setkávala s tím, jo, že prostě v momentě, kdy jsem třeba toho předchozího projektu měřila nějakýho dyslektika, jo, a jenom tam jako najednou vyskočil text, který měl prostě jenom nějakých jako 6 řádků, tak oni se úplně jako sekli, jo, jakože z toho byli takový jako rozvození, takže bylo jako vidět, že to čtení jako je opravdu jako velmi diskomfortní, jo. Takže vlastně jako dalším takovým jako řekněme sekundárním cílem této úlohy je vlastně i to, aby si vlastně jako vybudovali nějakou vlastně sebedůvěru v to jejich čtení. No. My jsme si s tou úlohou jako začali tak jako různě hrát, jo. A ono, když to potom člověk jako vidí naživo, tak mu jako dojde, že prostě v té úloze je potřeba dělat jako nějaký úpravy. No, každopádně my, abychom se vlastně mohli nějakým jako způsobem posunovat, tak jsme se vlastně v týmu domluvili na tom, že vlastně ty
návrhy nebo ty úpravy budeme dělat jako v několika iteracích. Jo? A tady je vlastně jenom jako ukázka, řekněme, takového jako prvního, úplně prvního prapůvodního návrhu, kdy vlastně jsme se tam snažili jako nějakým způsobem nastínit tu škálovatelnost, jo. Kdy vlastně úplně jako na začátek jsme si jako říkali, že bude jako dobrý, když tam bude mít to dítě vždycky jenom jako to jedno slovo, pak se mu objeví prostě druhý slovo, třetí slovo, čtvrtý slovo a to podle toho, jako, jakým způsobem na to slovo fixoval, jo. Tam se nám vlastně jako do toho profiluje i ta eye trackingová část, jo. Prostě bude fixovat na malý, přečte malý, zobrazí se mu Pepík, přečte Pepík, blablabla bla, bla, a tak dále, jo. Potom v těch dalších úrovních by tam tomu dítěti zůstávalo jako více a více textu, jo, protože ono zase u některých typů dyslexie se právě jako ukazuje, že čím víc textů, tím víc je to dítě zmatený a špatně se k tomu orientuje, jo. Takže potom vlastně jako v těch dalších úrovních jsme se tam jako rozhodli postupně vlastně přidávat ten text a případně jako v podobě tady nějakých jako podbarvení těch čtených slov tomu vlastně čtenáři nějak jako pomoct, aby jako věděl, kam se má dívat. No a potom vlastně v té poslední úrovni, aby už tam měl vlastně celý ten text, který bude vlastně jako číst sám bez jakékoliv pomoci. No. Mě by to jako přišlo hrozně hezký, jo, když jsem se to takhle jako nahodila. A pak jsem to viděla jako v reálu. Jak to vlastně jako bude vypadat a došlo mi, že vlastně tady z těch prvních jako dvou ty děcka by byly jako vybzukaný úplně, jo, protože ty písmenka tam jako hrozně prostě poskakujou, nebo ne písmenka, ty jednotlivý slova tam jako hrozně poskakujou a pro ty děcka, kor jako dyslektický, by to mohl být jako potenciální distraktor, jo, takže my jsme se vlastně se domluvili, že, jak jsem předtím jako zmiňovala těch několik iterací, že vlastně v tuto chvíli budou probíhat jako další úpravy designu těch úloh, abychom to vlastně jako dotáhli do toho nějakého uživatelsky přívětivýho finále, jo, ale to spíš jenom jako, abyste měli zhruba jako představu, jakým způsobem my nad tím vlastně, vlastně přemýšlíme. No, co se jako týče nějakých jako technologických aspektů, tak tam se hlavně jako pracuje s těma prvkama adaptability a interaktivity, který už jsem ale zmiňovala v těch předchozích částech. Jo, s tím, že tam vlastně jako hraje roli eye tracking a potom kognitivní modely čtení, na základě kterých by potom vlastně jako docházelo třeba k úpravám, k náročnosti a tak dále, toho samotného obsahu těch úloh. No a zároveň by tam byla nějakým způsobem vlastně zprostředkovaná i ta interaktivita skrze vlastně ten samotný pohled. Jo, toto je jenom jako takový schémátko toho, jak by to bylo vlastně zhruba z toho technologického hlediska propojené. No, tady jenom, toto je ale vlastně jako ukázka toho, co vy vlastně budete mít příležitost sami vyzkoušet. Jo, takže tady já to zatím asi nebudu nějak jako komentovat, protože to vlastně teďka všichni uvidíte. No a co se vlastně týče potom té implementace systému do praxe, my to cílíme především na knihovny. A to proč? Takovým jako velmi jako z mýho hlediska teda aspoň, velmi jako, nebo i z hlediska těch rodičů, se kterým jsem o tom mluvila, tak vlastně takovým jako velmi důležitým vlastně jako bodem je tady vlastně jako to, že knihovny jsou to místo, kde jsou vlastně jako ty knihy, jo? A my vlastně jako v momentě, kdy do těch knihoven implementujeme jako nějaký systém, který jim bude vlastně pomáhat číst a ještě k tomu bude třeba zábavný a teď se to prostě jako bude bavit, tak si můžou potom vlastně posléze vybudovat i jako pozitivní vztah k těm knihovnám a ke čtení. Jo, takže to je vlastně jako jedním jako z těch bodů. Potom další je samozřejmě to, další jsou vlastně jako i vzdělávací aspekty těch knihoven a zároveň i množství knihoven v České republice. Je opravdu hodně. Tak, no,
My zároveň s tím systémem cílíme i na pedagogicko-psychologické poradny, protože oni v pedagogicko-psychologické poradny vlastně dávají doporučení a to dítě vlastně jako dochází na kontroly. Jo? V momentě, kdy proběhne diagnostika, tak vlastně rodičům se doporučí teda ty reedukační úlohy a dítě je potom jako zváno na kontroly do pedagogicko-psychologických poraden. Ale jako v momentě, kdy my bychom vlastně nějakým způsobem dělali jako nějakou systematickou reedukaci těch dětí, tak předpokládáme, že pro pedagogicko-psychologické poradny to bude jako velice zajímavá informace, jo, čím vlastně jako to dítě procházelo a jakým dítěte, jakým způsobem se vlastně ten 14. výkon toho dítěte vyvíjí, jo. Zároveň z úplně stejného důvodu by to mohlo být potenciálně zajímavé i pro školská poradenská pracoviště. No a pro toho samozřejmě taky velice, tak to jsou ti rodiče, jo, kteří vlastně v tuto chvíli jsou často jako ve stavu, že úplně jako neví, co s tím mají vlastně jako dělat, jo. Dostanou úlohy, ale neví, jak s nimi mají pracovat, jo. A v momentě, jo, kdybychom jim my dali něco cílnějšího, tak rodičům si myslím, že to usnadní jako velice. Vy jste ani nedostali úlohy, jo? No. Tak 3 roky a dostanete. Kdy jste večer? 13 roků. Mě cílené tak 10, no. Neba, ale ne, to určitě jako rozšíříme v budoucnu, jo, aby to bylo v budoucnu. No, protože to je v zádu, která by další 10 let teda, ale... A pak jste jako nedostali nic, jo. Dobrý, ale jste ještě tady jako na placený vyšetření, tady mě se právě jako paní doktorka, která dělá ty oční pohyby, že jako... Jo, no, by se počkávala, že jako zůstá, jo. Tam jako jediný, co nám doporučuje jako folii na čtení a pojď tam si ho zkontrolovat, jak mu ty oči vyhne zbrodu, ale jdu jako v pedagogický poradně. No, jak si něco, jo. Tyhle ty grafy. Jo. Papír do školy. To rozumím. Ano, dobře, s tímto jsem se taky jako setkávala, no, během. A je pravda, že ten stres, tak jak jste mi mluvila, že opravdu tak je veliké, že měla mě učíst na hlas. A doteďka to trvalo, točilo v 10 letech, ale ovečka říkala, tak mi něco přečí. A už to udělala, tak utíkal. Jo. Ani nevím, že vyspala, i v hodině to prostě tak. Jo, tak to je přesně ono, jo. Že s tím jsem se setkávala jako úplně jako zcela běžně u těch vyzvedků, jo. Jakože my jsme tam vždycky jako... První úloha jako u toho předchozího měření byla vlastně jako vždycky jenom jako čtení slabik, jo. Čtení slabik bylo ještě jako v pohodě, protože to bylo takový jako oddělený a jako číst to po těch jednotlivých slabikách bylo vlastně jako celkem takový jako jednoduchý, jo. Potom tam byly vlastně jako nějaké neverbální úlohy, jo, takže tam vlastně tím, že tam nebylo to slovo jako takový, tak ty děti to ještě taky nějak zvládali, ale v momentě, kdy tam vlastně jako přistál ten text, tak jako některé děti se fakt jako úplně zasekly, jo, a začali, jako ne, že by třeba jako chtěli jako odstoupit nebo to ukončit, jo, to ne, ale úplně se jako zasekli a vlastně se to potom jako dostávalo do těch stavů, kdy si jako hrozně domýšleli, jo, že vlastně jako se přehoupli z takového toho jako, tak já to budu dělat poctivě, do takového toho jako překvapného čtení, hlavně ať to mám jako rychle za sebou, je vlastně jako úplně jedno, co tam přečtu, hlavně ať to mám prostě z krku, jo, takže oni třeba vždycky jako dekodovali tu první slabiku a potom zbytek slova si úplně jako domysleli, jo, a ani nějakým způsobem jako nereflektovali, jakože tam je kolovrat a oni místo toho řeknou poza, jo, že ani jako nereflektovali úplně jako tu délku toho slova, jo, jakože, že občas tam jako docházelo i k tady takovým jako situacím, jo, a to je právě jako to, co nás vlastně jako dokopalo tady k tomuhle projektu, no, protože, jakože to... Paní to hrozně moc. Děkujem. To máme velkou radost, no, protože já jsem vlastně začala měřit první jako ty intaktní děcka, jo, a tak jsem říká, tohle dítě čte tak jako divně, to bude možná dyslektik, jo. A pak jsem začala jako měřit ty samotné dyslektiky, jsem říkala, jo,
Tak tohle je ta dyslexie. Jo, jakože ono přece jenom, jako když to člověk jako zná z svých jako vzpomínek, jo, tehdy prostě, když my jsme třeba měli si dávno jako na tým na záplace nějaký dyslektik, ten člověk jako vnímá jinak, jo, potom, když o tom člověk prostě čte jako v těch jako v literatuře, že jo, tak jako má tu teoretickou představu, ale když to potom člověk jako slyší na hlas, jo, tak to je občas jako drží. Máš naše ty jen tak hrozný, jo, přijde, že čte jo. Jo. No, dobře. A to je teda asi z mé strany všechno. A já si myslím, že se asi můžeme teda pustit do té praktické ukázky. Nemusíme se ani dělit do skupiny, protože nás tady není mnoho, takže já teda asi předám slovo kolegyni Míši Utěchovské, která vlastně stojí za technologickým řešením a o těch posledních kroků. Není potřeba, protože se tady všichni pohodě poskládáme přímo se stavit. Ale můžeme se toho komentovat vlastně takhle. Prvé si teda musíte na iTracker vždycky nakalibrovat. Takhle nějakým způsobem pod tím monitorem. Provádí se nějaká kalibrace, že tady lítá po monitoru tečka, děcko se to musí zaměřit, koukat se na tečku a tak dále. Po té kalibraci pak máme nějakou kontrolu, jak je to přesné. Zrovna v této sestavě to ještě vysvětlím později. Jo, pak takhle nějakým způsobem vypadá ta naše platforma na nějaký technologický testování toho dublovaného čtení. Jedna. Jakmile ty patterny toho čtení odpovídají, tak se vlastně odemyká ten text dál. Pak máme, třeba se přepneme na další větu. Zvětšíme si rozpal mezi písmeny a tady schválně udělám špatný pater v čtení, že se vrátím tím pohledem a vidíme, že se to vlastně nepustilo. No, takže jakmile se ale zase následuje ten pater, tak to pouští. Vyhodnocuje, to je vše dobrý. A to bylo takhle velmi vypustěné video a můžeme se tady přesunout k sestavě. Třeba takhle není to úplně optimální sestava. Ten nejtrek by měl být ideálně skutečně přímo pod monitorem, takže toto máme pak to čistě pro to testování. Takže to není 100% přesný. Já potřeba říct, to, co teďka vlastně sledujeme, že si my vlastně pro to technické testování, že to vlastně žádné jakoby ani předpinální jako kvůli to jenom jak funguje ta interakce, jak se tam stavovat kvůli je. Vlastně to je tak, přesně. Tak, se dá normálně upěkaný na hlíč a šupu. Tak v podstatě asi ten nejdražší čas, pokud by se to vlastně zahovalo, že to je ten jako nějaký se všechno zahovalo do knihové. Strašidelný. To všechny tam hodnou vpadlo. By bylo vlastně co nejlepší. Vlastně kdy ty trackery, jako ty zařízení hardwary, co by lepším dali, nebo lepším dali od želou se trudu, až třeba do nejvé. A vlastně pro naším cílem je najít france, které jsou nejlepší staré, jak tam byli schopni. Vidíte, že vlastně nakladu udělalo úplně jako stříprově, že jsem toho taky hýbala.